Dnes je čas Vánoc a splněných snů a všeho je hojnost a prostřený stůl. A na stole svíce, když svátečně plám, tak co si přát více, snad někdo se ptá. Když září v očích plamínků pár, zroze svátých tváří, to je největší dar. Zas je čas Vánoc a splněných snů a hromady dárků a pár volných dnů. Čas Vánoc a splněných snů a všeho je hojnost a prostřený stůl. Když rodina celá sejde se zas, pak popsat se nedá ten radostný čas. A někdo